Ahoj děti, strana nadepsaná C1 je zakončena pátým cvičením. Ve cvičení si zadání přečteme společně na hlas. Tak prosím, čteme. Říkej, přečti a dej do oválu. Výborně, zvládli jste přečíst tuto. To předložku společně se slovem do oválu. No a toto cvičení, tento typ cvičení zvládáte samostatně. Takže prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě tato dvě interaktivní cvičení. Dejte se do práce, přerušte video. Výborně, máte hotovo, takže řekneme si, co je na obrázku, je to cukr, rozdělím si slovo cukr na slabiky cukr. První slabika je cu a mám tady nabídku ca, cu, co, c? vybírám, cu, dávám do oválu. Cibule, ci. celér. C. Cukrový. Cu. Tak tohle je moje řešení. Podíváme se sem. Ještě jednou porovnáme. Cukr. Cu. Cibule. Ci. Cu. Celer. Cu. Cukrový. Cu. Výborně. Tak a jdeme na interaktivní cvičení. Poslouchejte. Cena. Kolega řekl slovo cena. Rozdělte na slabiky. A kterou slabikou začíná slovo cena? Pastelku nahoru. C. Veka. Veka. V. Šeřík. Čeřík še. Kukačka. Kukačka. Ku. Netopír. Netopír. Ne. Pila. Pila. Dopis. Dopis. Do. Výborně, tak to by stačilo, to vám jde. A ještě je zde jedno interaktivní cvičení. Takže na obrázku je. Mhm. A první slabika. A to mi nadiktujete. No vlastně jenom opíšete. Co. Jedeme dál. A nadiktujte mi první slabiku. Krátké? Uhum. Ci, jako cibule. Tak, jak se jmenuje tahle ta zelenina? Ne, všichni si to pamatujete. No, a nadiktujte mi první slabiku. C. Celer. No, tato holčička má tady. Mhm. Copy. Co. Výborně. To nejsou cucavice. <laughs> Aby to bylo všechno na co. To jsou. Aha. Takže. Ru rukavice. You. Děkuji za nápovědu. Říkáte to krátce. Ša. Šachy. Ko. Kolo. Výborně. Takže jsme si procvičili první slabiky slov.